Čau, vítám vás u dalšího videa. Teďka jsem to zapojen kvůli toho, ať vidíte, jak jsem udělal 100. Chci udělat tu 100, jak vidíte, tak se to moc nedává. Jsou to velký levely a zrovna kurně nemám buffy. Máš, tak to máš, ne? Takové ty slaboučké. Slabička. Ty nás čekal. Tady taky tak, jakože nás stačí. Jo, zapomněl jsem vás uvítát, tady Foxík. Párek s váma lidi. Tady toto a Socan, ten si tady. Ahoj! A je tu levo 100. Asi zabitý. A bomba. Socan tady glíže lízatko. 5 valů srdíčka. No. Ale tak když si říkat. No, co bych chtěl říct, tak tady teďko budeme asi expit na těchto, i když nás to vůbec nebaví, nebo aspoň mě to nebaví. Ty druhý bože lízatko. Nebyla. Ne? Od tvém let's play, ne? No, tento let's play bude takovej tichej, zatím nic neříkáme. Tady vidím mapu. Jak vidíte, expíme na takových těchto červených malých prckách. Promiňte za pauzu, vlezla mi tu maminka. Já chtěla po něm, aby se vytřela první. A vyčurá do nočníku. No tady, jak vidíte, tak mají kámoši. Uvozovkách. No. Když tak uvažuju, tak bychom mohli někde natočit livestream. Koupíš prachy? Bude volat do hotelu. Nakopíruj vola Netusa, Kristíka, Forexinka, Oziho. Jaké kozího? Digoni město nuly! Do piku! Do prdele! Já točím! Ne! Toto je opičí výsměch. Od Foxíka! A já potřebuju buffy, Socane. Socane. Foxíku. Ale nehraju, já si lížu lížátko. Moje lížatko. Tak mě teda Chceš si líznout? Nechci. Nebylo stůj. Tak stůj, nestůj, bufuj. Chci. Foxík je mrtvý. Já spadlo mi 10. OK, Peťo. Jak je Socana. Co to napadalo? 80. Já jsem 5 taky to. Jak vidíte, sbírám málo, že zase z toho nic nespadne. Bože. Bona je žilátr. Mě už spadla 5krát. To bylo šelená. Jsme tady. Promiňte za sestří, tady dělali kraviny. AK jsem tak Tady a promiňte, oni tady dělají kraviny. jak já tátu Socana mi pustil ducha, vole. Vadí ti to, Foxík? Ano. Daj ma do A do pytle, no to už bude asi všechno pro tento let's play. Jovej díl, nevím pokud ho dám. Uvažoval jsem, protože s něma tady je hrůza točit. Mě 2 slova šikanujou, buffy mi nedává Foxík. To je fakt, to je buffer na nic, jinak teďkom počkej. Já půjdu do města. To si dobrý. Ty mi dobrý kar. Au, kurva. To se ty vole. Big Ninja. Big Billy. Vidíte YouTube, to je můj klan. Jsme tu zatím 3. A.k.a. Kelly tak je velký dignet, a.k.a.
Řekl ten pravý. Jak vidíte, s Crazy je těžké natáčet. Ano, s Crazy. Prosím tě, ty tady vole žereš moje lízatko, ty tady... Na co já si lížu lízátko ve tvaru lízacího lízátka? Ty Filip, půjď mi? Dá se nejdu. Nemám. Je to Crazy. Vůbec, vole, tam 118 mega, vole. Zkusíme teda, snad už to vyjde. A nebo jako Nevíde to. červenku. A zase to nevyšlo. Jednu tu červenku. Nebo. Okay. Ale to má pro sebe. Konečně kalba! To bude kalbo! Hej, Filip, půjď mi tak. Ne! Půjď mi 10 mega, debila. Ne! A nevyšlo to, aspoň jde na plus 9, máme jenom 7. Konečně má Epic. Kluci. To je si